Ahoj, jak to jde? Jo, takhle to nechám, takhle je to dobrý, takhle se mi to líbí. Na to hodím ještě trošku níž tu kameru. Pecka. Čau, já jsem Steak, vítám vás u nového videjka. Já jsem Ještě jednou, z druhé strany. Ahoj, já jsem Steak, vítám vás u nového videa. A rozhodl jsem se, že tohleto video zkusím natočit na rybí oko. Uvidíme, jak to bude vypadat. Já si myslím, že by to mohlo být dobrý. Kdyby se vám to takhle líbilo, že je prostě toho víc vidět a je tady spoustu místa, tak hoďte like. A my jdeme... Kam jdeme? No tak... Vždycky, každý den, dopoledne a večer někdo takhle klepe. Nevím, co tam dělají. Každopádně dneska jsem se rozhodl, že si spolu natočíme takovej Ask Q&A. Prostě budu odpovídat na otázky, které jste mi psali na Instagram. Já jsem to jen tak jako zběžně prolít a všiml jsem si, že něco z toho je docela peprné. A 900 komentářů, tak to budou zajímavé otázky. Koho bys raději obsouložil? Tvoji mámu nebo mámu Marti? Tak možná nebyl úplně dobrý nápad tam říkat, aby psali jakýkoliv otázky. Uvažovali jste s Marťou někdy o trojce? Předpokládám, že každý chlap někdy uvažoval o trojce, ale většina ženských asi ne. A když, tak asi myslí trošku jiný složení trojky, než myslí ten chlap. Hledáte nový byt či barák? Zatím nový byt ještě nehledáme, ale už si hledám nějaký studio, kde bych pak mohl občas něco natočit, nebo si tam takhle v klídku stříhat. Takže hledám nějakou kancelář, kdybyste někdo z vás byl realitní makléř. Klidně mi dejte vědět na e-mail. Jedna kákáčko, jedna plus jednička, nejlépe, aby tam byl balkon nebo terasa, případně nějaká hezká kancelář za přijatelnou cenu. Měl jsi sex s někým jiným než s Marťou? Některé otázky jsou roztomilý. Ano, máš domácího mazlíčka? To je dobrá otázka. Nemám, ale budeme mít. Budeme mít zakrslýho králíčka. Já jsem ho teda jakoby dal jako poukaz Martě k Vánocům, takže až se najdu tu kancelář, tak potom hnedka budeme zařizovat toho zakrslýho králíčka. Ječí Martě, když jí ho tam strkáš? Bože můj! Budou pokračovat week vlogy, no tak už 90 dílů. Teďka bude 91. Takže zatím nemám v plánu s tím skončit. Uvidíme po stovce. Když dovolíte, jenom se napiju z tohoto nádherného plecháčku. Budeš točit let's play? Let's play točím na svůj vedlejší kanál, tak se tam mrkni. Teda teďka jeden let's play, ale plánuji jich víc. Kolik váží tvůj temný rytíř? 3,20 kg. Já myslím, že někteří jako diváci by měli vyhledat lékařskou pomoc. To bys radši. Být v koncentračním táboře, tam by ti usekávali ruce i nohy, ale Martě by o tom nevěděla, že jsi tam a našla by si jinčího, nebo aby tě napadli mimozemštěni, kteří se chovají jako Hitler a možná by tě zabili, ale Martě by byla jeden z nich. The fuck? Tyva, tady je od jednoho týpka asi 30 otázek. Proč se dává kulatá pizza do čtvercových krabic? Protože ty čtvercové krabice se líp uschovávají a prostě se líp převážejí a můžou na sebe líp pasovat? Lícuje to! Odpovídáš na každý e-mail, co ti přijde? Na každý ne, některý jsou fakt divný. Budeš na YouTube Ringu 2.18? Budu na YouTube Ringu 2.18. A kdyby se ptali, kdy ještě budu, tak budu na Geekcampu na prvním letním turnusu. Takže pokud jste se ještě nepřihlásili, přihlašte se na první turnus, budu tam. Ale přemýšlím o tom, že bych se na nějaký jiný turnus třeba jenom přijel na otočku podívat. Ale nic neslibuju. Načapali tě rodiče, když jsi pil alkohol nebo byl opilý? Tak já jsem u našich žil do 22, takže ano, samozřejmě, že mě načapali. Jako tam nebylo co, abych nenasával někde na tajňáka. Když mi bylo 18, tak jsem prostě řekl, že jdu třeba s kámošema do hospody. Takže by to nebylo, že bych prostě někde... Já vím asi, že to myslíte třeba, že jsem nebyl dospělej, ale já jsem fakt začal pít, až když jsem byl dospělej. Takže by to nebylo, že bych byl někde ve 14 skovaný pod peřinou a ucucával tam nějaký skvoš nebo nějakýhle sračky. Jsi těhotnej? Já vím, že tak vypadám a podle toho, co je dole, tak čekám slona. Koukám chobot. Máš jako youtuber hodně starostí? Spíš neberte jako youtuber, že mám starosti, ale jako živnostník, protože osvč. Teďka třeba je období, kdy se mají platit daně a řešit se daňový přiznání, řešit se DPHčko, sociální zdravotní pojištění, takže v tomhle ohledu má jakýkoliv živnostník asi víc práce než klasický člověk, co chodí do práce a starosti normální, jako si něco dělat, abych sebe uživil, abych uživil domácnost, jezdit na nákup, platit elektriku, platit plyn, vymýšlet, co budu točit a takovýhle věci. Normální věci prostě, jako tam není jako něco super ultra hustýho, co bych musel řešit jinýho. Máš už metrák? Ha!
Dávno. Hodláš si koupit nějakou novou techniku na natáčení nebo nějaký jiný věci? Určitě. Dobrá otázka. V březnu s Marťou jedeme do Alp, takže bych do té doby chtěl mít GoPro, protože bych to tam chtěl i natáčet, tak abych měl GoPro takhle na helmě a natáčel třeba, jak sjíždím ten ledovec, protože už jsem na lyžích nestál 10 let, takže si myslím, že to bude vtipný, pokud to přežiju. Ale GoPro to přežije, takže pokud někdo ty záběry najde, nějaká rakouská záchranná služba, tak třeba to zveřejní. Kdyby byla jedna věc, co by si na sobě mohl změnit, která by to byla? 20 kilo. Jak často na vás sousedi bušej, že jste v noci byli hluční? Odpoví ti tohle? Naši sousedi se předevčírem odstěhovali. Husky nebo ovčák? Ovčáček. Co bys dělal za povolání, kdyby skončil YouTube? Byl bych uhlobaron. A koupil bych si Slovensko. Stejku, kolik jsi zhubl od začátku posilování? 6 kilo, ale furt jsem v progresu, takže já vím, není to moc, 6 kilo je málo, ale ještě furt pokračujem. Kdyby ses přestěhoval, pokračoval bys na YouTube? Jako YouTube je to, že máte kameru a internetový připojení, that's all, takže to není závislý na tom, jestli byli v Pardubicích nebo v nějakém jiném městě. Předpokládám, že ano, kdybych se přestěhoval, tak bych jako neměl důvod skončit s YouTubem. Kdo je podle tebe nejkrásnější YouTuberka? Já nevím, asi Ducklock. Sluší ti to. Budeš obnovovat nějakou starou sérii? Otázka, co je obnovovat sérii, protože jakoby já jsem žádnou sérii neukončil, pouze jsem ji pozastavil. Takže spíš znova rozjíždět. Hele, chtěl bych natáčet zase občas, neříkám často, ale občas, nějaký ty debilní zákony, to mě docela chybí. Pak mám novou sérii, kterou už stejně jako rok říkám, že ji budu točit, ještě jsem nezačal, takže to vám tady říkat nebudu. Počkat, já si napiju z mého úžasného hrníčku. Já nevím, proč to dělám, oni se neprodávají, takže to... Abyste záviděli asi. Ale budou se prodávat, jsem domluvený, ale až někdy za půl roku třeba. Oblíbený seriál. Potom Vikingové a teďka, jak máme to HBO, tak jsme se začali koukat na Silicon Valley, nebo začali, my jsme to za týden cíli všechny čtyři série. Silicon Valley je tak úžasný seriál, mně se to hrozně líbí. Pak jsme tam objevili ještě Bunny Ranch seriál, možná nějaký fančmekři znají, tak jsme i na to se koukli. Ale jako teďka seriály moc nesjíždíme, my máme spoustu jiný práce, kterou teďka řešíme, takže nemáme čas na to, že po večerech vysedáváme u televize. Každopádně do komentářů mi hoďte otázky, třeba na další Q&A, na další ask. Já tenhle jsem ask nechci dělat zas tak dlouhý, takže už to tady utnu. To znamená, si to takhle nechci jsem takhle té barvě. Tady budou další videjka. Oblečení mám ze strany Meatfly, odkaz je v popisku videa, tak se tam mrkněte. Teďka s nima zařizuju nějaký slevy, abyste měli skrze mě i vy nějaký bonus. A uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Čekujte to zítra a včera, to špicovníra. Špica! A mějte se hezky. Ahoj.